Miroslave, vážím si vás, že jsem vážil cestu z Brna zase opět až sem, ale všimněte si, že vystupuje jako pan občan. Já jsem zvědavý, kdy vystoupí pan Sobotka, pan Veleba, pan Okamura a jemu podobní, pan Miroslav Stádek, velký holva na prsou. Díky. Díky. Dámy a pánové, vážení spoluobčané, jak řekl pan Matějka, nejsem tady proto, abych propagoval jakoukoliv politickou stranu. Nejsem tady proto, abych říkal, volte toho a toho. Jsem tady proto, že si uvědomuji, že jedinou šancí, jak prosadit to, co my všichni chceme, je sjednotit se. Jedinou šancí, jak dosáhnout změny v naší zemi a jak zachránit, co se ještě zachránit dá, je jednota. Když ještě toto setkání začínalo, tak tady byl citován Svatopluk. Ano, předvedl svým synům, jak to dopadne, když je celý svazek těch prutů. Nikdo s ním nehne. Jakmile se ten svazek rozdělí, tak každý ten jednotlivý prut se zlomí naprosto snadně. Jsem tady tedy proto, abych znovu a znovu nabádal, jestliže chceme cokoliv prosadit, jestliže chceme prosadit pořádný zákon o referendu, který by rozhodoval o tom, co občané chtějí, a ne, že vláda řekne, to je důležitý problém, o něm bude referendum a to je nedůležitý problém, do toho nemáte co mluvit, o něm referendum nebude. Občané jsou od toho, aby rozhodli, který problém pro ně je důležitý a který se proto bude v referendu řešit, a naopak, který problém je nedůležitý a ten si klidně může dostat vláda. A jestliže cokoliv chceme prosadit, jestliže chceme prosadit taková ta okřídlená hesla, kvůli kterým si ničím hlasivky už hodně dlouho, jako třeba, že poslanec zvolený za nějakou politickou stranu musí za tu stranu také zůstat, a ne, aby to přebíhalo v parlamentu. Měnilo dresy několikrát za život, jenom proto, aby se udrželi na křesílku. Jestliže chceme cokoliv z toho prosadit, tak to prosadíme jedině tak, když půjdeme společně. Když přestaneme politikařit, když si každý bude hrát na svém písečku, protože ať to bereme, jak bereme, pořád platí to lidové. Bohužel v České republice, jak má někdo tady vzadu dírku, tak už musí být předsedou. Ne, můžeme se přece sjednotit, můžeme postupovat společně. A ať chceme nebo nechceme, volby jsou, voleb se musíme zúčastnit. Vždyť přeci kandiduje se ve 13 volebních krajích. Ve volbách do krajů, do krajského zastupitelstva se nezvyšuje kvórum pro vstup do zastupitelstva. To znamená, jestli to je samostatná strana, jestli to je koalice 2, 3, 5, pořád tam je jenom 5% vstupní hranice. Takže i kdybychom brali v to, že každý ten předseda prostě musí obhájit to svoje, je 13 krajů. Kdyby se sjednotili všechny vlastenecké strany, tak každý předseda té vlastenecké strany přeci může kandidovat jako jednička v jednom kraji. Místopředsedové a tak dále. Takže na každého by se dostalo. Není tam žádná překážka, ani ta sebe menší, aby někdo řekl, no jo, ale my se sjednotíme a na mě potom zůstane bůh ví kolikáté místo. To tady není. Máme 13 prvních míst, 13 druhých míst, 13 třetích míst. Kdyby vlastenecké strany tady toho využili, této situace, tak každé krajské zastupitelstvo bude ovládáno vlastenci.
A potom ty kraje se mohou vzbouřit proti ústřední vládě. To mohou. Vždyť to chce jenom trochu odvahy. Nic jiného, jenom trochu odvahy. Co my riskujeme? Nic nemáme. Když se chceme scházet, tak se stejně musíme scházet jako v době Jana Husa pod širým nebem, protože to je zadarmo. Když se chceme někde sejít, tak většina lidí musí vyplýtvat třeba i peníze, které má dané stranou na horší případy, na nájem, na jídlo a tak dále. No tak přeci co my můžeme ztratit? Představte si, velká dohoda. Sejdou se předsedové všech vlasteneckých stran a řeknou si, no tak dobře, my se cítíme nejsilnější v Ústeckém, v Karlovarském, v Jihomoravském kraji, 1, 2, 3. Dobře, nikdo tomu přeci nebrání tady tomu. Všichni předsedové vlasteneckých stran, jestli jich je 13, mohou být jedničkami v každém kraji. Mohou tam být 2, 3 a tak dále. Můžeme obsadit krajská zastupitelstva a vést spouru krajů proti ústřední vládě. Proč ne? Co můžeme ztratit? Jedno křesílko, to nás tolik ovládá touha po tom křesílku, že budeme potom pěkně sedět a dbát jenom o to, abychom o to křesílko nepřišli. Pojďme společně do krajů. Obsaďme krajská zastupitelstva, společně se domluvme na postupu vůči ústřední vládě a smrhněme ústřední vládu. Co je na tom špatného? Konec konců nebyl by od věci návrat k zemskému uspořádání. Země česká, moravskoslezská, připojíme Podkarpatskou Rus, protože ta nám patří a byla nám taktéž nezákonně odebrána. A jak je vidět podle tady delegací ze Slovenska a s panem Kotlebou a s dalšími, no tak já si myslím, že není problém dát dohromady Československo a spolkové země Českou, Moravskoslezskou, Slovensko a Podkarpatskou Rus. Vážení, nejde tady o nic jiného, než využít této situace. Sjednotit vlastenecké strany a síly, ne ale podle takového toho, ano, sjednoťte se, ale pode mnou. Ne, sjednoťte se, pojďte společně, bok po boku. Využijte té administrativní situace, která je dána. Využijte ji ku prospěchu národa a vlasti a můžeme tady už za 5 měsíců udělat skutečnou revoluci, která změní poměr sil v naší republice. Změní poměr republiky vůči Evropské unii. Změní chování a vztah vůči Bruselu. Protože krajská zastupitelstva ovládaná, představte si, jedna strana SPD je třeba nejsilnější, je to jedno středočeský kraj, hejtman. Druhá strana, hejtman v Ústeckém kraji, Královéhradeckém. Sejdou se hejtmani, domluví se a zvládnou tu situaci a řeknou, nebudeme poslouchat diktát Bruselu. A ne, aby si každý hrál na vlastním písečku, každý si scháněl hlasy jenom sám pro sebe, protože já se obávám jedné věci. Krajské volby nejsou příliš populární. Nikdo moc neví, co to vlastně ten kraj je, co dělá, jaké má pravomoci a tak dále. Tam by mohla být velmi nízká účast. A dopadne to tak, že jedna vlastenecká strana dostane procento, druhá 2, třetí třeba 4%, protože má nějaký dobrý zdroj financování a výsledek bude katastrofa. Výsledek bude katastrofa. Je květen. Je 14. květen. Nechci vzpomínat císaře Karla, ale udělejme zase z Prahy centrum Evropy.
udělejme nebo vraťme našemu národu to místo, kterému vždycky patřilo. Využijme této situace a postupujme zcela diplomaticky, rozumně. Odhoďme jakékoliv vlastní ambice, vlastní ego. Odhoďme takovéto já. Jo. Můžeme vynechat, já bych vynechal to slovo já úplně ze slovníku, alespoň prozatím, tak jako bych vynechal i slovo ano, protože se přiznám, že hledám nějaký jiný výraz pro ano, když už někomu přitakám, tak abych mu řekl jo, nebo jo, nevím, jak bych to, čím bych to, hej, nebo něco takového. Tak, abychom to nahradili, vynechme všechno tady to. Je 14. květen, máme právě nejvyšší čas, aby se sešlo vedení všech vlasteneckých stran, iniciativ, klubů, spolků, sešli se. I kdybychom skutečně vzali nějaký sál, 500 lidí, 700 lidí, sejdeme se a řekněme si, teď je důležité se sjednotit třeba na 1, 2, 3 bodech, které jsou nám všem společné. Nebudeme se hádat o křesílka. Řekneme si, jdeme společně a využijeme krajské volby k tomu, abychom svrhli ústřední vládu zákonnou cestou a napravili všechny škody, které se tady odehrály. To je řešení, to je způsob, to je cesta vpřed. Jakmile půjde každý sám, tak dopadneme jako ten svazek svatoplukových prutů a dopadneme tak jako svatoplukovi synové. Každý sám nás zlomí a zmizíme v tom, nechci říkat propadlišti dějin, ale zmizíme pod přívalem přivandrovalců. Protože není nás málo, vážení. Jestliže se sjednotí všechny vlastenecké iniciativy, kluby, spolky, tak nás bude dost, protože jedna iniciativa pod vedením toho a toho, tak ta má svoje přívržence, další má zase další přívržence. Je pravda, že oni se třeba navzájem nemusí, no ale odhlédněme tady od toho, když ani nemusí bok po boku kandidovat. Může být každý někde jinde, ale pojďme do toho společně, zapomeňme chvíli na to já a začněme říkat my, zapomeňme na to volte mě, ale říkejme volte nás a pojďme společně dosáhnout radikální změny. Naše zem ji potřebuje.